bráško, existuje svět draků, o kterém jsme nevěděli. To je úžasný. Co říkáš? Jak to pojmenujeme? Svrbící podpaždí. Určitě si myslíš, že toho o dracích spoustu víš. My se známe? Ne, ale matka nikdy nezapomíná. Každý drak má nějaké tajemství, všechno tě o nich naučím. Ty jsi o tom věděl? To je tvoje matka? Aspoň už víš, po kom jsem taková hysterka. Líbíš se mu. Páni. Něco se blíží. Něco, čemu jste dosud nečeli. Co je tam dole? Já sám ovládám všechny draky. Drago Bludvist je šílenec. Moje pěst zabloudí na jeho ksicht, když se pokusí vzít mýho draka. Oh. Tati, musím ti něco říct. No potěš. Já vím, co chceš říct. Jsi stejně krásná, jako v den, kdy jsem tě ztratil. Teď jsme tým. Co chceš dělat? Drago si jde pro naše draky. Zabráníme mu v tom. Společně. Neboj, bráško. Nedovolím, aby ti někdo ublížil. Máš srdce náčelníka. To je můj kluk. A duši draka. Uj, vždyť víš, že se to nedá vyprát. Dolů s nima, hned! Pozor, letí dračí jezdci! Juhu! Pacha na hlavy! Jsou neovladatelný! Jsou to mláďata! Nikoho neposlouchají! Napři jim to, lásko! Přidej, bráško! Vydrž! Zaměstnejte ho! Příjemnej let! A kruci!